včerejší výletě do Hradce nad Moravicí jsme ze Serpentín zahlídli z výšky hnízdo z labutí. Lokalizovali jsme, že by mělo být někde zde. Tak snad budeme mít štěstí a povede se nám ho objevit. A myslím, že jsme tady. Nacházíme se na cykloturistickém kurzu Podhradí a povedl se nám husarský kousek. Objevili jsme labutí hnízdo, kde se nachází 6 vajec těsně před vylíhnutím. A vy máte tu úžasnou příležitost se do tohoto hnízda přímo z půlmetrové blízkosti podívat. Povedlo se nám natočit biologické rodiče těchto 6 vajec a budoucích labutí. Tady je jeden z nich. Jestli to je samička nebo samec, není